Já jsem na... Ale jde to uhlí, to ven. To jde vidět. Kapiče, tak on se tam vymrštěl sníh, ne? Kámo, jsem se podělal, jako šel se takhle, až to potom napálil úplně. Jako, jméno jsem nezjistil vlaku. Ne, ale má vždycky vepředu, tam má napsané František. Od Čímových vlaků vím. Tam už to nebude vůbec. Hej, gory. Jo. Tak čau. Ahoj. Hej, tak mohl se ale zamávat, ale mohl. Nebo se proubit. Vidíš ty zkraty? V tom jsou ještě nějací lidi podle mě. Počkej, ať ne na jeden, ne, dobrá. Opakně, ale on taky jeden na dvojku. Ne, ale on je úplně jiný, on má jinou barvu, on je zelený. Ne, je modrý. Je modrý, tak. Kámo, ale tak to je vidět, že to je mega těžká mašina. Ne, vlastně na obory tam máš. Počítaj, má 7 tun na náhrad, takže kolik váží? 10? Kolik má náhrad? Kde? Proč ten vlak? Ta kde mašina, to je? Kolik má náhrad? Nevíš, co jsou náhrady? No. To máš mi kolo. No. To je náprava. Jo? 4. Tyčka, no, takže má 4 nápravy. A na každou nápravu to první číslo znamená, kolik má, jo, tak máš těch 7, 5, 4. No. Tak to první číslo znamená, kolik tun je na nápravu. 7 tun. 7 tun na jednu nápravu. 7 krát 4. 28. 28. Takže váží 28 tun. To bys nechtěla, aby tě přijelo. O, oh, už se vlak připravuje. Počet náprav, počet náprav a maximálně rychlost. No teď už to mají značené jinak. Víš třeba vlak, který měl 699, tak to znamená, že měl 6 náprav, 9 tu nápravu, a maximální rychlost 9 plus 3 krát 10. A proč? No protože... Eli, tak to mega klouže. Jako maximum bylo 120. Mm. Zas to má To jsou takové ty gulové. Počka, ten dom se nám mluví. Akát, neboli akát. A jenom neboli, a ty řekneš akát, a já taky. Do sále. Kavo? Do sále.
je ten Vectron. Co je? Nazdar Liško. Já jsem Elizabeta. No tak nazdar Elizabet. Ty vole, mi ho zjistilo. Elizabeta. Eliška, Liška, Tyčka, Myška, Šiška. Eliška, Liška, Tyčka, Myška, Šiška. Asi je to ten já. Počkej, ta lantern nemá tuk. Hustý. Michael Jordan. Hej, počkej, počkej! Kámo, teď odjíždí vlak, já si z toho všiml až teď. Pojď se podívat, jelej.